No ahoj, já vás vítám zpátky na mém kanále, na kanále, který se jmenuje Alex in the City, ale ježíš Maria, tak mi se ty brýle brutálně lesknou v tom světle. A vy jste mi minule, když jsem točila s brýlemi, psali, abych se toho do příště vyvarovala, že vás to dostrušilo při tom pohledu a já jsem si z toho, jak je vidno, nevzala po naučení a teď už to nezměním. Ono taky dnešním tématem bude spánek. A já jsem si říkala, že se u toho chci cítit maximálně komfortně a pohodlně. Proto tady sedím v posteli, v pyžamu. A dneska jsem fakt hodně, hodně, hodně ty oči zatěžovala. A já nosím čočky, mám vysoký dioptrie a strašně mi ty oči už řežou a pálí. Proto jsem si řekla, hele, v pohodě natočím to s brejlema. No a tak a to dopadlo. No a já zároveň budu i hrozně moc doufat, že mi to i odpustíte, protože dneska jsem si zrovna říkala tak a já jim to řeknu hned ze začátku, že budu hrozně moc ráda za jejich like, odběr, sdílení, ale myslím si, že za tady to si vysloužím místo palce tak kopanec. Ale jak se říká, naděj umírá poslední. A pojďme se pustit do tématu dnešního videa, kterým je spánek, respektive nespánek mé dcery. A já to řeknu hned takhle v úvodu. Na je něco přes dva a půl roku a vyspala jsem se já za tu dobu? Odpověď zní ne, nevyspala. Ani jednu jedinou noc za více jak dva a půl roku jsem se do růžova nevyspala. Ani do šediva. Pojďme na to. Já vlastně vůbec nevím, jestli pro vás dnešní video bude nějak motivující nebo inspirující nebo co už, ale vzhledem k tomu, že jsem včera hodila na svůj Instagram otázku s tím, jestli byste si přáli video na téma Naomínky spánku a nebo nějaké jiné, tak jste to tam naprosto bombardovali lajkama na tu první možnost. Takže si říkám, že vás to asi dost zajímá, Možná se v tom najdete, možná vás to někam posune, možná si řeknete, že máte strašně skvěle spící dítě, anebo že máte ještě většího nespavce. Každopádně já budu hrozně moc ráda i za ty vaše příběhy, protože já tohle prožívám si myslím si dost intenzivně vzhledem k tomu, že já jsem milovník, milovník a vždycky jsem byla milovníkem spánku. Já prostě miluji spánek, miluji sny, si prostě lehnout do takových těch čerstvě povlečených křupavých peřin. Já jsem prostě zbožňovala to, když jsem vždycky přišla z práce, s manželem jsme se podívali na nějaký film a pak jsme prostě odpadli. A já jsem si mohla ten den naplánovat podle svýho, vždycky ten nastávající den a říkala jsem si, tak ráno já vstávat nebudu. No, možná, možná z tady toho důvodu by to ta karma vrátila a uh, teď prožívám to, co prožívám. Hele, možná, možná, protože pro mě to bylo natolik zásadní. Uh, já jsem vždycky říkala, že na tom materství je nejtěžší pro mě osobně ta únava a ten dětský řev. Takže dneska to nebude o tom řevu, bude to o té únavě, protože prostě pro mě ten spánkový deficit byl naprosto strašný. A když už jsem byla úplně nejvíc zoufalá, tak jsem si říkala, huh, asi mě to má něco naučit. Co? Tak na to jsem doteď nepřišla. Ale pojďme k našemu příběhu, já vám ho teď moc ráda odvyprávím. Ono to všechno začalo už v té porodnici. Naominka se narodila s nízkou porodní váhou, neměla ani dvě kila, a kvůli tomu já jsem jí musela co tři hodiny budit na kojení nebo na jídlo. A Kvůli tomu, že jsem měla od začátku dokonce problémy s kojením, ale snažila jsem se, vím, že jsem sama sebe doslova a do písme vyždímala do poslední kapky a vím, že jsem proto udělala maximum a dneška jsem na to pišná, že jsem to prostě nevzdala, ačkoliv mi úplně od samého začátku všechno nahrávalo k tomu, že Sašo vzdej to, ale jsem si řekla ne, nebuď posera a posera jsem nebyla a fakt jsem to vybojovala a bojovala prostě dokonce, ale to je jedno, to je kojící příběh, teďko nejsme ukojení, no tak uh, já jsem ji musela co tři hodinky budit. Ve dne, v noci. Já si myslím, že tohle to není úplně jako tak uh, strašně nutný říkat, protože vím, že některé děti se budí ještě častěji a ty maminky chtějí prostě sosat ještě častěji než co tři hodiny, ale já jsem si takyž těsně před tím porodem a vůbec i tak jako zažívala docela galeje, a já jsem byla neuvěřitelně unavená, ale neuvěřitelně. Já si i vybavuju totiž to, když jsme přišli z porodnice domů a přijela tam myslím, napětní moje mamča, aby nám tak jako pomohla, což bylo úplně úžasný. A já si vybavuju prostě situace, kdy jsem tam třeba pokojení naminka usnula. Já jsem usnula taky, a uh, vždycky jsem si dávala budíka co ty tři hodiny a najednou ten budík zvonil. A já jsem si úplně říkala: Ty byla, teď jsem otevřela ty oči, teď jsem tam viděla manžela vlastně mamču. A oni, no už, už musí šít. A já říkám, ale vždyť já spím 10 minut. A oni úplně tak na sebe jako koukli a řekli, ne, spíš dvě hodiny. Já jsem byla, přísahám, že tak unavená, jak jsem byla v začátcích a toho života s miminkem jsem nebyla za celý svůj život. A asi to bylo taky proto, dneska už na to takhle zpětně koukám, že já jsem nebyla ten typ maminky, který, když vlastně, ona se říká, když odpočívá miminko, odpočívá i maminka. Tohle to já jsem nedělala. A je to prostě proto, že já, to už asi víte, z předchozích videí, jsem perfekcionista a blázen na úklid a já prostě nechtěla mít doma ten bordel a já jsem prostě chtěla, aby ten můj život, na který jsem byla zvyklá, tak nějak jako aspoň trošku fungoval ve stejném scénáři jako před Miminkem a chtěla jsem to uchovat teď i za Miminka, ale ona mě to strašně vyčerpávalo. A já jediný vlastně odpočinek za den, který jsem měla, tak to bylo, že na Miminku jsem vlastně uspávala ze začátku ukojení a jednou za den, kdy ona si dělala třeba ten svůj dvou a půl hodinový spánek, tak já jsem si ji nechala na kojícím poštáři takhle ležet a měla jsem jí na tom klíně ty dvě a půl hodiny, to jsem se nezvedla a nechávala jsem si tam vždycky telefon, obrovskou tabulku čokolády, to jsem vždycky úplně spořádala a to byl můj jediný odpočinek, byl to takový aktivní odpočinek, sice byl v sedě a já jsem vlastně řešila uh, sociální sítě a, a, a práci svojí a, a, vlastně vzdělávání se, jsem četla prostě různý i e, knihy, které jsem si stáhla články a všechno možný, a komunikovala jsem i s váma, se svými sledujícími, řešila jsem tam prdíky, koliky a všechny tyhle ty věci. Ale jako abych si šla s Nauminkou spát, tak to se mi za celou dobu mýho materství nestalo. Jednou jedinkrát si vybavuji, že jsem si šla lehnout, když usnula Nauminka a to jsem si ji takhle dala jako na tu sedačku, lehla jsem si k ní a ona se mi probudila do deseti minut. A já jsem říkala prostě ne. Ne, protože v tu chvíli, kdy já jsem zabírala úplně takový ten, znáte to, takovou tu mikrosekundu, když už jako úplně víte, že budete spát a najednou to dítě se zbudí a začne plakat. A vy jste normálně rozštípaná ještě mnohem víc, než jste byla předtím. Takže já jsem usoudila, že prostě já jsem přesně ten typ člověka, který si musí a lehnout, když si teda jde lehnout, což jako v mém případě úplně není, ale musí to být minimálně dvě hodiny spánku. Ale jako, abych si dala třeba takovou tu 20 minutovku hodinku, pro mě to je málo. A já jsem potom rozsekaná ještě mnohem víc než předtím. Takže tohle byla jediná forma mýho odpočinku, to, že jsem tam seděla a bylo to málo. A možná i kvůli tomu jsem byla takhle strašně unavená. Kdo ví? Vůbec tohleto téma toho jejího spánu, spánku, nespánku jsme začali řešit, nebo začali jsme si toho všímat v době, kdy byly na omince dva měsíce. Do té doby si myslím, že krom až těch mých únav, který ale jako jsem přisuzovala prostě tomu, že jsem nadsvrčkovaný blázen, který musí pořád něco dělat a moc neodpočívá, tak do té doby musím říct, že jako když večer usnula, tak potom jako spinkala a probouzela se prostě klasicky párkrát za noc nakojení, Já jsem ji vždycky nakojila, ona u toho znova usnula, já jsem si ji potom přesunula do její postýlky a pokračovali jsme v tom spánku. Já jsem ji ze začátku nechtěla totiž mít ve své posteli. A to z toho důvodu, že jsem se bála klasika, že ji zalehnou, že. A já jsem asi ani nechtěla přijít o takový ty chvíle s tím manželem, že prostě naše postel byla naše postela, jsem chtěla, aby ona spinkala v té svý já jsem se potřeba dobře vyspat, nechtěla jsem se nějak uh, omezovat kvůli prostoru. Zkrátka jsem mi chtěla mít ve svý postýlce. No a přišly dva měsíce a najednou zlom. Ona se prostě začala strašně často budit, ale strašně často. Um, šila sebou, ten spánek byl šíleně neklidný. Já si i dokonce vybavuju, že jsem ji jako uspala, protože já, jak říkám, vždycky jsem ji uspávala u toho kojení, což bylo v obýváku. A potom jsem mi opatrně přenesla do její postýlky, já jsem ji zavinovala v té době, jo, takže uh, jsem si myslela, že jí <laughs> mi o draku a drak na chodbě. No já jsem ji vlastně i zavinovala, protože jsem si myslela, že jí to uklidní, jak ono se říká, všechny takové ty utěšovací metody, tak to jsem všechno dělala, to jsem všechno měla nastudovaný, protože jsem uh, četla knížku od velmi uznávaného amerického pediatra a tam všechny tyhle ty utěšovací metody byly. Já jsem prostě používala a oni fungovali na uklidnění, na uspání, ale prostě na ten klidný spánek najednou nefungovalo absolutně nic. Nefungovalo zavinutí, nic prostě. Já vůbec nevím, kdy se to jako stalo, nebo kdy se to stalo, to jsem teďko řekla, ale vůbec vlastně nevím, co se tenkrát stalo. Nebo proč se to stalo a proč se to vlastně děje prakticky doteď, ale ona má spánek strašně neklidný a je úplně jedno, jestli je noční, nebo jestli to ten denní šije sebou. Uh my jsme ji vlastně tenkrát přinesli do té postýlky a seděli jsme v obýváku a já jsem taky, jak jsem si asi chtěla uchovat takový to, že budu s ním v té posteli, tak jsem si chtěla uchovat i takový ty naše večery. Vždycky jsem říkala, hele hvězdo, ty půjdeš v sedm, v půl osmí nebo v osm spát a my s tátou prostě se podíváme na nějaký film nebo ono to ani moc jako odívání nebylo, ale mě šlo o ten pocit, jo. Stejně jsme si tam potom seli na tu sedačku a já jsem prostě takhle lehla k muži a úplně jsem vytuhla vyčerpáním. Takže ono to spíš bylo ale o takový to jako, jo, to dítě spí a já si jako k němu lehnu. Wow. No a najednou vy si jako lehnete a najednou to dítě nespí. A zbudí se, vy jí uspíte za půl hodiny znova, za hodinu znova, za dvě hodiny znova. Prostě tohle bylo jako fakt šílený. Mě tenkrát někdo i radil, abych ji uspávala ukojení v leže. Ale Ono tam v těch prvních měsících jejího života nějaký kojení vleže leže fakt přicházelo v úvahu a to z toho důvodu, že ona byla strašně droboučká. Měla malička tou pusinku a já teď tam to svoje vemeno, prostě to obrovský prso. Ono jí to vypadávalo, ona, ona měla od začátku prostě problémy kvůli, tý, kvůli tomu, že byla drobná, s tahem, já zase s tou velikostí. Nedařilo se nám moc se jako synchronizovat a to to úplně jako znesnadňovalo, takže já jsem ji kojila v sedě na kojícím polštáři. Já jsem tu její špatný spaní přisuzovala totiž i tomu, že jí strašně bolelo bříško na uminku. Ona měla hrozně velikánský problémy s kolikama a s prdíkama a to do nějakého fu možná i pátého měsíce. A to jsme válčili tenkrát hrozně, ale to asi téma prdíky zase na samotný video. No, takže jsem to přisuzovala i tomu, ale Stejně mi to bylo furt divný, protože ona, když vlastně usnula, tak krom toho, že teda pobrekávala, kňučela, tak ona se i tak jako různě prostě prohýbala a celkově u toho dělala takový neuvěřitelný pohyby, že my jsme si ji třeba nechávali i z tady toho důvodu, že se nám pak budila, tak jsme ji nechávali i na té sedačce, kde jsme potom my trávili ten čas spolu. No a teď najednou prostě uplynula půl hodina, ona spala úplně jako krásně a najednou prostě to přišlo a šup a dělala úplně šilný pohyby. Já to mám teda natočený, ale asi se mi to jako vzhledem k ní nechce vám tady úplně jako ukazovat, jak to tenkrát jako vlastně vypadalo. My jsme to ukazovali i paní doktorce, k tomu se hned dostanu, ale zveřejňovat to tady asi nebudu. No, já jsem jí potom vždycky nějak uspala, přesunuli jsme se všichni do ložnice na spánek a dokonce si i dneska třeba vybavuju ty situace, kdy se mi zase probudila a to už bylo třeba půlnoc, jedna hodina ráno a manžel ten už si tam. Ten už tam tloukl špačky a já jsem prostě držela to dítě zavinutý. Seděla jsem na uh, tom gumovém míči a teď se mi tam a říkala jsem si, pane bože, prosím, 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 zaber, úplně zničená. A to, jako to jsou vzpomínky, já se jako usmívám, jo. A já se asi usmívám, no. Potom přišel čas klasické uh, prohlídky u pediatra a já jsem se tam svěřila paní doktorce s naším problémem, že už to. Jako nedávám, že mi to přijde divný, že mi to nepřijde normální, protože jsem se samozřejmě svěřovala i dál a spousta lidí mi prostě řeklo, že tohle to nezná, že její děti spějí celou dobu, celou noc v jejich postýlce. A paní pediatrička podle toho, co jsem jí říkala, tak nám dala žádanku do motola. My jsme se tam objednali, trvalo nám to asi. Ty jo, hele, možná, že i tři měsíce, dva měsíce, než nám dali termín. No a ten nám potom dali. My jsme tam absolvovali vyšetření a já mám tady zprávu dokonce z té nemocnice. A byla to klinika dětské neurologie. A přečtu vám, co nám tady vlastně paní doktorka třeba napsala, jo, počkejte. Takže od narození často buzena na kojení, měla malou porodní hmotnost, pak už kojení tolik nepotřebovala. Jo, to vám chci taky taky říct. Uh, hodně se mě vždycky lidi ptali, a není to proto, že má hlad ze začátku, teď vlastně jsme u těch prvních uh, pár měsíců života, jo. Takže to i samozřejmě hladem jakoby bylo, že chtěla prso. Ale potom uh, Nauminka vlastně není od svého půl roka v noci krmená. Prostě od půl roka krmena není a hlady to nebylo. Matka si toho všímá od jejich cca dvou měsíců věku. Neklid se objeví poprvé do půl hodinky až hodiny, většinou ale je nepravidelné celou noc dítě. Rotuje hlavičkou do stran, pak si lehne na bok, zaklání hlavičku, až se propíná do luku. Kňourá, poplakává. Matka ji většinou dotykem sklidňuje. Zavinování nepomohlo. Je to, fuj, mi to špatně, je to zhruba 10 až 15 za noc. To nevadí, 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 nic. To vám potom řeknu všechno následně. Možná, když jsem řekla to propínání do luku, tak vás napadl KISS syndrom. Kdo to nezná, tak si to vygooglete. KISS syndrom a to bylo taky vyloučený u nás, takže tím to taky nebylo celou tu dobu, co jsem to tam té paní doktorce popisovala, tak ona na mě koukala takovým tím jako a, soustrastným pohledem. Hrozně jako vnímavým, empatickým a že normálně jako bylo vidět, že je mě líto. A ona ji neurologicky vyšetřila, všechno bylo v pořádku, naštěstí. A řekla, že si myslí, nebo že bych chtěla vyloučit tři varianty, nebo prostě, že jsou tři varianty. Takže první variantou bylo to, že možná má na umy uh, alergii, intoleranci na laktózu, mléčnou bílkovinu, ono to, to všechno není stejný, uh, ono je to něco jiného, nevadí. Takže jí možná bolí bříško a proto se to děje. Další věcí bylo trauma z porodu. A třetí věcí bylo to, že paní doktorka řekla, že nějaké děti, to tak prostě mají. Koukala na mě a řekla, nějaký děti to tak prostě mají. Je mi to líto, musíte to vydržet. No a teď bylo na nás, aby jsme vlastně se s tím nějak poprali. S tím verdiktem. Řešili jsme tam to mlíko. Já jsem i od nějakých čtyř a půl, pěti měsíců už nekojila, protože jsem kompletně u mléko přišla. Jak říkám, to je jiný příběh. Hrozně mi to teda trápilo. Protože jsem mám povídala o tom, že jsem jí uspávala jak přes den, tak v noci ukojení a já jsem vůbec nevěděla, čím to kojení nahradit. A ten kontakt, ten fyzický kontakt mi strašně chyběl, protože já jsem to milovala. Jsem si celý život myslela, že já kojit nikdy nebudu, vzhledem k tomu, že prostě nemám nějak ráda kontakt všeho s mým. Poprosím, ale uh, opak byl pravdou. Já jsem si to strašně užívala a bylo mi hrozně moc líto, že jsem to ztratila. Takže jsem přemýšlela, jak to vyřešit. Vyřešilo to za mě nosítko. Já jsem na ominku začala uspávat místo uprsa v nosítku, takže jsem ji nosila na chtěl jsem říct na zádech, na hrudi. Naominka tím pádem byla na umělém mléku a my jsme zkoušeli mléko bez té kravské bílkoviny. Bylo teda úplně odporný, henusný, hořký a já jsem na ní tak strašně pišná, že ona, ona to prostě vzala, to mléko. Byl to boj, samozřejmě mi ho nevzala hned poprvé, když se mi tedy dávala nějaký kendamil a potom se mi tam šoupla prostě tu Altera se to jmenovalo. Myslím si, že to byla Bebe Altera. No tak jako jasně, že jí to hned ze začátku nechutnalo, ale já jsem jí to dávala postupně a ona to docela brzo prostě přijala. Já jsem říkala, že jsi tak moje šikovná holčička, já se omlouvám, že dávám takový humus a prostě ty to jíš. No hele, nezlepšilo se to. Nezlepšilo a po docela dlouhý době, až co vlastně mi pediatrička řekla, už to neskoušejte prostě, už jí to dáváme dostatek dlouho na to, aby jsme poznali, jestli to tou, tou alergií nebo intolerancí nebo čím je nebo není. No. Takže to jsme vyloučili. Další věc byla to trauma z porodu, což se mi neposlouchá úplně dobře. Já vím, že hodně lidí by třeba řeklo, že A jak to mám říct, že už třeba byla v tu dobu velká v tom půlroce na to, aby si pamatovala, co bylo uh, při porodu. Ale přeci jenom, kdo se trošičku víc zajímá o psychologii, třeba od pana Grofa, Uh, což je velice uznávaný psycholog, teď jsem určitě vás spoustu popíchla, co? Fanoušku, protože já jsem taky jeho fanoušek, tak uh, trauma z porodu i z těhotenství si člověk může nést celý život. Tak to prostě je. A mě tohle jako strašně bolelo a tenkrát jsem si prostě řekla, že pokud to trauma z toho porodu má, tak já udělám všechno proto, aby se mi ho pomohla zmírnit. Takže já jsem ta máma, která nenechává vyplakat při spánku už vůbec ne, nikdy jsem nenechala na omínku ležet po stýlce, to možná taky spoustu z vás zajímá, nenechala jsem jí prostě vyplakat, jsem tady pro ní, přes obrovskou bolest zad, přes zánět karpálních tunelů, přes všechno možný, teď už je moje tělo tak odolné na to nošení, že já jsem ji prostě nosila, kdykoliv si řekla, jakože si říkala hodně, takže já jsem řekla, že budu tou nejvíc milující mámou, jakou jsem schopná být, proto abych jí, pokud nějaký trauma má, tak abych ho co nejvíc zmírnila. No. Takže v tomhle to mám svědomí čistý. Ta paní doktorka v tom motole nám ještě dala doporučení na to, aby jsme pořídili na mince syrup na klidný spaní. Byl to Radipur Baby a ještě jeden, a ten už se ale nepamatuju. Tak to jsme zkoušeli, blbost, nefunguje vůbec. Potom jsem zkoušela uh, homeopatické čípky. Vibrukol taky nepomohly, dokonce nám tam radila, aby jsme zvýšili dávku fenistilu, aby jsme jí dali více fenistil kapiček, ale to jsem prostě vyhodnotila, že tím jít jí spát nechci, takže to jsem jí nedávala vůbec. Potom tam bylo, co tam ještě bylo? Sedália, to jsou taky nějaký, uh, myslím si, že homeopatické kapičky na uklidnění. Nic. Vyzkoušela jsem dva syrupy, jedny čípky, dvoje kapičky, meduňkovej čaj, lapač snů, bachovy esence přímo na spánek namíchané, větší teplo v ložnici, menší teplo v ložnici, víc nabalit, míň nabalit. Dokonce to nebylo ani umístěním postýlky, protože uh, ona to stejně dělala, i když jsme byli u mojí mamči tenkrát. Jo? A my jsme se v té době i jako stěhovali, když na mince bylo asi sedm měsíců. Takže jsme vlastně změnili úplně <laughs> i kraj Prahy stejný, prostě všechno bylo pořád stejný tam to bylo jako všechno špatně. Jo, spray proti duchům taky jsem si tehdy koupila od Eurony, přímo se to jmenovalo spray proti duchům, byl to takový voněvý spray a my jsme to měli jako rituál před spaním, že já jsem vždycky držela, že jo, teď prostě miláčku, pojď já tě k spánku a chodila jsem s tím a stříkala jsem to do všech jako rohů a temných koutů, tak a tady to stříkneme pro Nauminku tady to stříkneme pro maminku. Nic nás nezachránilo, nic. Já jsem toho vyzkoušela fakt spoustu a teď jsem i na velkou spoustu zapomněla, takže uh, jako, hele, nic nám nepomohlo. Totiž, abyste chápali, co se dělo, jo. A my jsme usnuli a jak ona se pořád budila, tak šlo prostě o to, že já už jsem podle zvuků, a toho, že se tam šmrdala v té postýlce, nebo prostě podle toho, že pokňourávala, pobrekávala, poznali že se vlastně probouzí. A my jsme to potom s mojí kamarádkou, která řešila hm, podobný problém u své holčičky, tak my jsme to nazývali pacifikando, jo. A to pacifikando, to znamenalo, že musíte vystřelit okamžitě k té postýlce a to dítě rychle spacifikovat. Takže třeba přidržet jí ručičky, pohladit jí, prostě při, při, přimáčknout k mantinelu, přikryt jí, prostě zaklinit jí dekou, takzvaně jako spacifikovat, aby se uklidnila. Protože když jsem tohle neudělala, tak ona se mi probudila. A to, když se mi probudila, tak to znamenalo, že jsi stoupla, Je to může takhle vidět, tady se to tady se to dělo, Ježíš Maria, tady se to dělo. Ona si stoupla, chytla takhle vrch té postýlky a začala ha, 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 s tím lomcovat a byla kompletně zhůru. A pro mě to znamenalo, že já jsem jí musela vzít a to bylo úplně to nejhorší, proto já jsem třeba fakt, tenkrát já jsem si dělala i screeny na mobilu, abych viděla ráno, kolikrát jsem vlastně vstala a když jsem tam jednou viděla číslo 23, že jsem si udělala přes tu noc 23 screenů že jsem musela 23 krát k ní vstát a spacifikovat jí, aby se mi neprobrala do té fáze, o které vám teď povídám. A to byla fáze, že ona byla kompletně probraná, měla vyspáno, ve dvě ráno, strašná sranda, tak já jsem musela vzít to nosítko znova. V lepším případě jsem ji nosila po bytě, a broukala jí do ouška 20 minut, v horším případě hodinu až hodinu a půl a to pro mě byla úplná smrt. Já už jsem tehdy fakt nemohla, jsem byla šíleně vyčerpaná a co mi jako vlastně ukázalo to, že už takhle pokračovat dál nemůžu, bylo to, že jsem jednou, už nevím pokolikátý, vystřelila zase z té postele rychle k ní, abych ji jako spacifikovala a mě se podlomily kolena a já jsem málem upadla. A to mě jako docela vyděsilo, protože tady mám docela jako blízko převalovací pult a stačilo by, abych byl by spadla, praštila se do hlavy a vůbec si teda nechci tyhle ty katastrofické scénáře nějak přivolávat, ale tohle to se opravdu dělo a já jsem si tehdy řekla dost. Bylo to a pamatuju si to přesně v Naominky 19 měsících. A stalo se to vlastně omylem. Já jsem ji večer jako uspávala, tak jsem ji zase klasicky nosila a řekla jsem si, hele holka, já ti zkusím jako zpívat do úška, lehnem si. Tak jsme si lehli do naší postele, já jsem jí tam něco povídala nebo zpívala, usnula, já jsem usnula s ní a nějak jako jsem si řekla, hele, já už ji tady nechám, já už ji tady nechám. Tak jsem ji nechala v té posteli a ta noc paradoxně byla lepší. Nám se dnem vyřešil, nám se tímhletím dnem vyřešil problém se spánkem. A od té doby, dneska jí přes dva roku, od té doby, od jejich 19 měsíců, já vám říkám, že jsem se do jejich 19 měsíců nevyspala, jsem to počítala i podle těch screenů, jsem nespala díle dvě hodiny v kuse. 19 šílených měsíců jsem nespala díle 2 dvě hodiny v kuse. Tímhle tím, že jsem si ji přesunula k nám do postele, tak jsem to vlastně vyřešila. Ano, ona se budí pořád hodně často, ale jakmile zjistí, že jsem vedle, tak i usne. Brzo. A hlavně, já nemusím stávat k té postýlce. Tohle pro mě bylo úplně nejhorší a nejvíc vyčerpávající. To, že musím prostě pořád stávat. A v tom nejhorším případě, když ona se probudí, tak já ji musím nosit. Tohle to opadlo. Uh, ano, ona se budí. Já se maximálně tak otočím, pohladím. Ona vlastně dokonce ještě i spí tím stylem. Jo? To jsem nám taky chtěla říct. Ona je strašně teda kontaktní a byla vždycky... Ona spí a usíná tak, že mi zašoupne ručičky takhle pod krk, nebo mě chytne takhle kolem krku. Vyžaduje i ten přímý kontakt toho mýho obličeje a celou noc se ke mně prostě stáčí. Já se vždycky snažím jako odkulit a ona se normálně překulí. Vždycky tomu říkám, ty se šek ten. Tady běží. Ty jsi šek ten krokodil, který kousne tu kořist a točí se s ní a stejně se k ním prostě překulí. Hele, to je pice, no. No a proč tam nespíš? <laughs> takže takhle to máme, no, takhle to máme ona prostě celou noc, jak říká můj manžel, můj manžel říká víš, ona potřebuje člověk, fakt má pravdu, naše holka prostě potřebuje člověka ona prostě nebude spát sama nechce spát sama, chce spát s tou milovanou bytostí, já vím, že spousta z vás je tady proti tomu spát s dětma, naprosto to chápu taky jsem nechtěla spát s dětem v posteli, ale dneska už na to koukám úplně jinak Koukám na to tak, že prostě máte u sebe milovanou bytost, chcete mít tu milovanou bytost u sebe, když se zamilujete a bydlíte, nebo můžete, máte tu čest, že můžete strávit s milovanou osobou noc, tak mu přece neřeknete, ať jde spát do obýváku a vy budete spát v ložnici, chápete? Zkuste si to vzít takhle a tohle jsou přece jenom dětičky a tam je to uh, poutu ještě o to silnější. Ano, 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 ano. Teď to mám tak ráda. Ježíš, já to mám tak ráda. Já si neumím představit bez ní spát nebo usínat. Uh, dokonce onehdy se mi zdála i jako taková fakt hnusná noční můra. A já jsem otevřela oči a jsem byla tak šťastná, že mám vedle sebe a že si můžu tak jako přitulit. A já tak miluji, jak voní. Prostě já to mám už teď strašně ráda. No. Samozřejmě, jak jsem řekla, ten spánek má pořád neklidnej, ale už to pro boha není co dvě hodiny. Každá noc je jiná. U nás je fakt každá noc jiná, jo. Nikdy to je tak, že uh, perfektně usne, spí nějakou dobu a potom třeba od těch, já nevím, pěti od rána je to pak jako docela hrozný a já se jí furt snažím jako znova pacifikovat, ale to už mám prostě vedle sebe, takže to není tak příšerný. Uh, Někdy je to horší, že se budí častěji, že pokňourává. Každá noc je prostě jiná. Nikdy jsou tři noci fajn, dvě jsou hrozný, někdy je pět hrozných, dvě perfektní, je to na etapy, různí se to, ale jak říkám, pro mě prostě neuvěřitelná úleva v tom, že já nemusím vstávat, že ji mám u sebe a ty noci jsou prostě, jsou diametrálně jiný. Ježíš, já na to tak nerada vzpomínám, já na to tak nerada vzpomínám, já samozřejmě vím, že spoustě z vás jsem teď radost neudělala, že třeba nechcete nebo nemůžete se svýma dětma spát, a možná si i jako říkáte, uh, možná to máte úplně jiný, možná jste to zkusili s nima spát a stejně to nepomohlo. Každý dítě je jiný. Uh, asi se taky nabízí otázka, jak jsem se s tím vlastně jako smířila? Protože ano, já jsem se s tím smířila. Já vám fakt můžu říct, že do těch jejich 19 měsíců mi mě bylo jako dost naprt kvůli tomu jejímu spánku, jo. Fakt. Ale co jsme to vlastně takhle vyřešili, tak se mi strašně jako ulevilo. A čím to je? Víte co? Já jsem si řekla, já jsem si řekla, že já mám jenom jí. Já mám fakt jenom jí. A ona je ještě malá. A já už tohle třeba nikdy v životě nezažiju. A že i když je tohle tak strašně těžký, jakože je, jakože fakt je, a je to jedna z těch nejtěžších věcí na tom materství, tak já se snažím si to užívat. Samozřejmě, že někdy jsem ráno fakt nepříjemná, protivná a jsem na ní i naštvaná za to, že nespí. Ale prostě stačí, aby se na mě podívala těma svýma nadhernýma kakovýma očima a ráno se usmála a řekla mi ahoj a už zase vidím, jak mi cpe ty ručičky po ten krk a škube mi ty moje vlasy, které mi tady na tom krku už asi v životě nedorostou, protože to je prostě hrozný, který, jaký, jaký fifi brky ona mi tady vytvořila. A v tu chvíli je prostě odpuštěno všechno, i třeba ta probdělá noc. Ježíš, teď nedávno, ale pro Boha, to se stalo sám poprý. Ona byla z hůru od dvou do šesti. Jo, od dvou do šesti. No tak to byla hrozná noc. Ale takovou jsem třeba tři čtvrtě roku nezažila, jo. To nevím prostě, jaký erupce byly na sluníčku. Takže já se to snažím brát takhle. Pak si taky říkám, že uh, ona mě chce, ona mě potřebuje. Ona nechce spát v té svý sama. Ona chce být u té mámy nebo u toho táty. Ona se dokonce lepila takže i na babičku. Co jsme byli na té vánoční chatě, tak jsme spali s babičkou v posteli. A nebo co jsme vlastně v tepicích, když jezdíme za rodičema, tak spíme s babičkou v posteli a Naomi, ona tam pendluje. Jo? Ona se přetočí ke mně, šuproce pod krk ke mně, pak se přetočí zase na babičku, šup ruce pod krk babičce. Takže ona prostě jde fakt jenom o ten kontakt. Jde opravdu hlavně primárně o ten kontakt. A Říkám si, proč bych jí to jako brala? Moje dítě mi prostě dává najevo, že mě potřebuje. Takhle malinká. Prostě mně je tolik, kolik mi je. A ona je prostě dvou a půl letý stvoření. Prostě dva a půl roku, co to je. A já jí to prostě nebudu brát, když to chce. Protože za pár let jí budu prosit o to, aby se se mnou vůbec pomazila a bude mi to sakra líto že jsem jí to odebírala tenkrát a nechtěla bych, aby se mi to vymstilo v tom, že ona mi bude odepírat něco potom. A další takovou věcí, která je dost stěžení v tom, uh, jak to, že jsem se s tím smířila, tak je to pro Boha proto, že oni jsou malí a jim se vyvíjí všechno a jim se vyvíjí i ta nervová soustava a že ty děti jsou přes ty dny a přesto všechno plný dojmů a ten mozeček potom v klidu a tohle je ověřený fakt, že ten mozeček, když potom spí v tom spánku, tak není úplně schopný ty všechny výjemy, to všechno, co nasával, není schopný to všechno normálně zpracovat. A přece jenom nedělej to schválně. Oni to prostě nedělají schválně. Když si o tom dneska s někým povídám, tak mi taky lidi říkají, jestli náhodou Nauminka netrpí nebo netrpěla nočními děsy. I tohle to jsem studovala, samozřejmě. Já už jsem četla snad úplně všechno. Tak, hele, já nevím. Na ty noční děsy mi to úplně až tak nesedělo, protože ty noční děsy, já jsem jima třeba trpěla, když jsem byla malá, já se na to i docela jako dost dobře pamatuju. Ale, ale ono to má být provázený takovým záchvatovitým pláčem. A to úplně jako na umy neměla. Občas, ale ne úplně asi takový to, co jsem četla. Ale třeba je to jiná forma nočních děsů, každý je jiný. Kdo ví, kdo ví, Každopádně, jestli má noční děsi, tak o to víc jsem ráda, že ji mám vedle sebe. O to víc jsem šťastná, protože vím, co jsem mnou tehdy udělala to noční můra. Jak jsem se tady zbudila asi ve čtyři ráno a byla jsem připostraná a hodně, hodně, hodně ráda jsem se k ní přitulila. Takže pokud něčím takovým trpí a něco jí děsí, tak o to víc jsem prostě ráda, že ji mám vedle sebe. Tak já si myslím, že teď už jsem k tomu řekla úplně, ale úplně všechno. A pokud některá z vás prožívá to katastrofické období, o kterém jsem mluvila předtím, tak aby vám to nebylo líto, jo. Tak já samozřejmě, jo, to jsem strašně chytrá, když jsem byla bezdětná i těhotná a říkala jsem takové věci jako moje dítě se mnou nikdy nebude spát v posteli. Kojit, jo, na veřejnosti, tak to já nebudu, vla kráva. Dudlík? No, tak moje dítě rozhodně nebude mít dudlíka. Kočárky, jo? Taková velká holka. <laughs> Má snad nohy, ne? Jo, povídala jsem tady o tom, že jsem na se začala dávat dudlík. Ona ho z začátku nechtěla, dobře mi tak. Já jsem ji na něj naučila a dudlík je téma, který budu řešit teď. Vzhledem k tomu, že Naomi, když spí a ten dudlík ji vypadne, tak ona začne plakat a probouzí se, brečí. A já vemu ten dudlík a kouzelně ten nechutný kus pryže do té pusinky strčím a mávnutím kouzelného proutku je popláči. A já jsem si řekla, že jedno z mých novoročních předsevzetí bude, kolikátýho ho je dneska, že vemu na umíně dudlík. Normálně jsem ztratila koule a ona má toho dudlíka doteď. A já vím, že jak ho vemu, tak mě bude čekat tak minimálně týden pořádných galejí při spánku, a že se zase vrátí to období zpátky. A já jsem teď úplně připostraná, takže vy všichni, když řešíte ten hrozný spánek, tak si na mě vzpomeňte, protože já budu teď odebírat dudlík a vůbec nevím, jak na to, vůbec nevím, jak to udělám, a bude mě to čekat taky. No. Mm, dal parší. Byt další bezesný noci, další proplakaný noci a bude to hrozný. Takže pokud vy pro mě máte, protože já nevím, jestli vás moje dnešní video nějak obohatilo, ale pokud vy můžete obohatit mě, prosím, udělejte to a poraďte mi, napište mi dolů do komentářů, jak mám zbavit svoje dítě dudlíku. No jo, jsme u konce dnešního videa. To, že jsem v tom já s vámi už jsem řekla a co bych ještě tak dodala? Možná jasně. Kruhům pod očima zdar, a uvidíme se u videa příštího. Děkuji vám za pozornost a držte se. Ahoj.